Vytahu ho tam pod tím kumerem. To bude workout. Přemýšlím o tom, že poběžím půlmaraton. Stejně jako minulý rok v Ústí, přemýšlím, že poběžím i tady ten rok. Mám fakt jako náladu si to zaběhnout, ale zároveň se i trošku bojím. Přemýšlím nad tím už asi poslední dva týdny. Jediný, proč váhám, je ta cena. Mě zaprvé nechce platit za registraci skoro 1500, protože tam mám i nějaký pojištění vždycky zaklikaný. Vždycky je lepší se pojistit, kdyby se něco stalo, cokoliv. Už jsem se poučila z minulosti, věřte mi, pojistíte se, když je tam ta možnost, tak to udělejte, radši si přepleťte. No a já se fakt jako mega bojím. Ale zároveň jsem extrémně natěšená, nevím, jestli mám se fakt přihlásit nebo ne. Už to v tom košíku mám třeba fakt jako, dobře, dva týdny, ne, to přeháním trošku, ale tak jako týden a půl. Takže jako by skoro vlastně dva týdny. To je jedno, zaokrouhlím. Já bych se totiž chtěla zlepšit čas, který jsem měla minulý rok, když jsem běžela úplně svůj první jako závod, jako půlmaraton, tak bych se ten čas chtěla zlepšit. Myslím si, že jsem se za ten rok trénování zase posunula kousek dál. Je vtipný, že já už ve své aplikaci Runa, podle který běhám, mám nastavený plán na příští týden, že od příštího týdne začínám plánovat na téhle ten půlmaraton. Půlmaraton byl Ústí, vychází to zhruba na nějakých 13 týdnů, což to je ok, většinou se tak doporučuje třeba 12, 16 cca pro začátečníky a pro pokročilý cca tak 12, takže si říkám, že 13 je úplně ideálka, že to stíhám úplně v cajku. No a je vtipný, že od příštího týdne na to začínám zřejmě trénovat, ale že jsem se ani nepřihlásila. Moje logika, já nevím, kam se ztratila, co se s ní stalo. To je ta maturita, to jsou rozvoky maturity, ale ne to, proč tak jako pořád váhám. Je kvůli tý ceně, protože prostě se mi nechce to dávat ty peníze. Ale fakt by jsem ráda si ho zaběhla a zlepšila si čas. Protože když teďka začnu, nebo příští týden, respektive začnu trénovat, tak by jsem se mohla dostat na čas ne na úplně svůj vysněnej, ale lehce by se to k tomu přiblížilo. Co jsem vám ještě chtěla říct, tak mi to vypadlo. Dejte mi chvilku, se vám ozvu, až se na to vzpomenu. Jo, už vím, že by jsem vám to mohla i zdokumentovat, jak vypadá taková příprava na půlmaraton. Už jsem se jednou na ten půlmaraton připravovala, ale nějak extrémně jsem to nedokumentovala. Na to čas jsem že jenom pár videí, ani možná to ne, možná jedno, já nevím, jo. Ale říkám si, že teďka bych to fakt mohla se kousnout a říct si tak, teďka to zdokumentuju, protože by to mohlo být inspirací pro někoho z vás, kdo třeba nad tím uvažuje. Dejte mi vědět, jestli se vám přihlásit, nebo ne, jestli za ty peníze prostě mám dát. Že čím díl čekám, tím vyšší ta cena může být kvůli účastníkům. Budu stříhat video, aby se vám tady to když tak mohla vydat, abyste mi mohli poradit, takže jdu si máknout a potom nás čeká běh. Je teda pátek 21.6. Já si ještě užívám to, že vlastně si můžu běhat jak chci, nemusím běhat v určitém tempu, tempo běhy a intervaly. A ten běh bude jeden z těch pravděpodobně posledních, kdy si můžu běžet jak chci. Tak si to užiju. Já jdu běhat and see you pro mě u pre-run snacku. Jinak good morning guys, zapomněla jsem vás trošku potravit. Taková zdravá mi to budu začne. Jdeme běhat. Když jsi hloupá, tak jsi hloupá. Už by ses mohla poučit z toho, že choď běhat dřív v létě a ne půl jedenáctý, tyjo. Když má ten den být kolik? 31 stupňů? Vidíte to? Jsem totálně prostě splavená. Jako já miluji běhat v létě, jo? To si nestěžu, ale potom se pomalu nemůžu nadechnout kvůli tomu teplu, takže už se pouč. A nebuď hloupá. Vidíte, jak jsem mokrá? Teďka po nohách mi zas tyjo tečou, vy to nevidíte, ale prostě čurky potu. Já se jdu zase napít, protože mi přijde, že mi praskne hlava kvůli tomu teplu. A jdu se mít obleží, protože to fakt jako nejde. To je fakt jako fuj. A už jsem se rozhodla. Já ten půlmaraton poběhám. Nevím, jestli to je dobrý rozhodovat se teďka, když se mi vypadaly ty endorfinky.
Pořád se ho budu litovat, ale já ho poběžím. Já ho chci běžet a chci udělat nový rekord, že tahle holka poběží půl maraton. Já tady pro vás teďka edituju video, teďka mi mám spadnout telefon. Právě mi přišel rohlík, takže ho jdu vybalit, aby se to neroztalo. To myslí, který potřebují do mrazáku a do ledničky, takže to jdu rychle vybalit. Já si jdu teďka udělat teda nějaký snacky snack, protože začíná mít hlad. Ale to, co jsem vám chtěla říct, podle mě je pro mě natáčení naprosto ideální. Kvůli tomu, že já si pro sebe mluvím, i když nenatáčím, tak si sama pro sebe vždycky ráda povídám, jako kdybych natáčela, ale vlastně vůbec nenatáčím. Takže si říkám, proč prostě nevzít ten mobil do ruky a neříct to i vám, nikomu, koho to možná bude zajímat. A nebo taky ne, nebo taky nebude zajímat. Můj účes, který úplně katastrofální, ignorujeme, ale jako snack jsem si teda dala kokosový jogurt z Lidlu a do toho jsem si dala ještě veganský protein. Jsem tam tentokrát dala tady ten od Esty v příchuti slaný arašid a karamel, nebo slaný karamel a arašid. Krásné ráno všem, jestli to vypadá, že jsem brečela, tak ne, nebrečela jsem, jen jsem si nadávala kontaktní čočky, protože si chci jít zaběhat teďka. Dneska je mimochodem 22.6. Jdu teda na piknik společně s holkama z Hero Hero od Anetky, stránky Buď fajn. Pokud Anetku ještě neznáte, tak rozhodně doporučuji se kouknout na její profil, začít jí sledovat a samozřejmě odebírat její Hero Hero, menší reklama. Ale ona je úplně úžasná, zbožňuji energii a holky ve skupině. Já tu komunitu miluji, já se pak přijdu, i když ty holky vůbec zatím neznám, tak si vlastně přijdu, že je znám strašně dlouho a jsou pak jako skvělý. No, ale předtím, než půjdu, tak si chci jít zaběhat. A ještě tady jsem ráno už pracovala chviličku, ale chci si jít zaběhat rychle, protože vím, že potom už bych se pravděpodobně k tomu nedostala. Jinak, co se týká toho pikniku, tak to vám určitě natočím. Je to ve Stromovce. Pojďte se mnou, už se úplně mega těším, ale zároveň se taková nervózní, protože já asi seznamování. Ale zároveň to fakt mega těším. Vypadá to, že nám vyjde i požásko, takže to je. Já už jsem teda připravená na běh, můj outfit, ježiš, já vypadám jako vajíčko teďka, to je jedno. Můj outfit, mají protein, šortky mají protein, vlastně klasický, prostě jako vždycky. A jako rád jsem si změnila boty, dneska jsem si vzala tady ty svoje Vaporfly od Nike, dvojky, myslím, že to jsou dvojky, jo. Nebo jedničky, nevím. Dneska jsem se rozhodla, že si zaběhám na páse, protože ten venku strašně fouká a já nechci běhat ve 42 km za hodinu, když fouká jakoby vítr 42 km za hodinu. Chápem se. Já už jsem teda doběhala, jsem i převlečená, umytá, ještě se teda potřebuji trošku upravit, namalovat, ale teďka se najím a potom se půjdu namalovat a upravit a pojedu na piknik. Dělám se tady melon, protože v létě to je a moje obsese. Já jím melony každý den a denně s ním třeba celý melon. Potom tady mám kokosový jogurt z Lidlu s veganským proteinem od Esky, který jsem vám ukazovala v tom záběru, kdy jsem vám ukazovala snack, banán. A tady u toho mám Bridgertonovi, takže se jdu koukat na Bridgertonovi. Ne, thank you. Jinak mimochodem, já už jsem tu celou sérii novou těch Bridgertonů viděla, ale koukám na ně znova, protože jsem se znovu koukla úplně na všechny tři série, takže super, já jdu pokračovat dál v jídle. Já už jsem teda jde a první. Dostali jsme i dárčky, dostali jsme popcorn, já samozřejmě jako nenažraná, tam jsem musela vzít oba dva, že jo? A bylo to naprosto skvělý, musím jít dřív v brigádě, ale jo, holky všechny, kteří tam byly, Anetko, já vás miluju. A musíme jít namalovat ty hrníčky a domluvit se na další akce, protože jste skvělý, komunita Buď fajn, je prostě fajn.
A jinak je naprosto jasný, co si dám k večeři jako desert. A vím, že padne celý balení. A to jsou teď popcornky. Velice neestetický zátiší za mnou, ale prostě ne každý má krásnou kuchyni s krásnýma útěrkama, s krásnýma prkínkama, protože tady ty krásný prkínka za krás stojí třeba 1200. Já nebudu za prkínko dávat 1200, když potom na tom nakrejte cibule a máte prkínko v háji. Já si tady jdu teda dodělat svoje... Tohle ale můžu sundat, protože to fakt jako nejde, jo? Tady jdu dodělat svoje kafe. Tentokrát se tam budu dávat kokosový od Alpra. Teďka zase jsem obsessed s kokosovým mlékem. Dneska se mi fakt povedlo to kafe. Prosím vás, řekněte mi, že nejste jediní, který nemůžou udělat to, že se napijou kafe tak, že se jako jenom fakt napijou, bez toho aniž byste vypili polovinu toho hrníčku. A zhruba tak za hoďku si asi půjdu zacvičit, uvidím, jak se mi bude chtít. Nevím, jak vy, ale já jsem typ člověka, který musí cvičit po ránu, kvůli tomu, že nesnáším potom, jak už se prostě člověk nají. OK, to je špatný. To je špatný, protože já mám povídavou náladu. Já když začnu povídat, tak potom chci povídat pořád. Takhle, mám tady řeknu ještě další menší info, co to bylo za slovní spojení. Ale zpátky k tomu, o čem jsem mluvila. Já jsem ten člověk, který nemůže cvičit potom už v průběhu dne, kvůli tomu, že mě to vadí, co se týká toho trávení. Už jsem prostě nafoukla a nesnáším, jak ve mně všechno skáká a i skrz to, že mám ten reflux a tu jícnovou kýlu. Je to fakt nepříjemný, často se mi stává, že mě pak právě začne hodně bolet a vůbec mi to nedělá dobře. Zároveň mám ještě další zdravotní komplikace, kterými to... Ne, že nedovolují, ale hodně mi to znepříjemňují cvičit v průběhu dne. Mám fakt jako nejradši cvičit po ránu, kdy jsem nalačno, nebo jsem si dá fakt nějaký malinkatý pre-workout snack, jako je právě třeba jogurt s nějakým proteinem, nebo jogurt s nějakýma papíkama, nebo tyčinky nějaký energetický. A teďka jsem několikrát řekla nějaký a mě to tak extrémně štve. Bohužel člověk nemá tolik energie skrz to, že toho ještě moc za ten den nesnědlo, ano, ale mě to tak fakt nejvíc vyhovuje. Plan of the day. Workout, nějaká třeba procházečka, práce, úklid a to by mělo být naštěstí všechno. Já dělám to, že většinou v rezdě uklízím, protože na to mám pořádně čas, nebo někdy jakoby neběhám, tak většinou uklízím, protože, jak jsem říkala už několikrát, mám na to konečně čas. Ale teďka si svazuju vlasy a jdu teda pracovat. Ty vlasy jsou fakt hrozný, úplně se proklínám za to, že jsem se tam zapomněla, vidíte ten vohon, že jsem se tam zapomněla dát kondicionér nesmívatelný nebo neumyvatelný, protože takhle to přesně potom dopadá, když máte benitý vlasy a zapomenete si ho tam dát. Koště, tak jako koště. Jak můžete vidět, já už jsem teda připravená a převlečená i s čučkama nasazenýma ready na to si zacvičit. Nakonec jsem dneska zvolila taky full body workout se zaměřením, ale hodně na ruce, takže si dám pravděpodobně ten. Je to konkrétně teda workout samozřejmě s Karo. Jdu na to. Je to teda 45 minut, tak už jsem zvědavá na to, jak to dám, protože ty workouty jsou fakt jako masakr. Ale říkám si, že kdykoliv můžu přestat a dát jenom část toho workoutu. Takže let's go. Já si vždycky říkám, že by se vám to natočila, ale já jsem toho moc úplně táčet jako nechci, protože mám u toho vždycky vůbec. Já mám si pauzu od editování svého videa a jdu pověsit prádlo. Protože ono se takhle nepomyslí samo. I když bych ráda. Slyšíte to břicho? Prostě to je moje trávení. Já mám hrozně hlasitý trávení. No, ale já nepověsím si to prádlo, protože jak jsem říkala, samo se nepomyslí. Takže no to s vás vyčistím. Hello. Hádejte, kdo se zase zapomněla s vámi rozloučit, tak se s vámi loučím ve formě voiceoveru a videjka. Zbožňuji vás, miluji vás, nezapomeňte odebírat ten kanál, sledujte mě na Instagramu, na TikToku. Bye guys!